Dobrý den, děkuji za slovo. Tak já se to pokusím trochu odtajnit. Ne, že bych byl tak tajuplný, že bych nechtěl nic říci, ale jenom jsem předeslal, že všechno uvidíte tady v té naší přednášce, o čem je řeč a co chci tady k vám prezentovat. Jak můžete sami přečíst, jsou to subdodavatelsky řešené dřevěné stropy a střechy. Naše firma je výrobcem konstrukčního systému Novatop, který vyrábí jak stěnové, stropní elementy, tak i různé další doplňky, jako akustické panely. A v této přednášce by se chtěl věnovat dřevěným stropům. Vyrábíme teda, jak jsem říkal, i stěny, ale tady tyhle stropy jsou určitá možnost, kterou můžete zkombinovat i se svými projekty. A já vám v téhle přednášce ukážu, jakým způsobem to lze zrealizovat. Vyrábíme celomasivní, nebo na bázi celomasivních vícevrstvých desek, takzvané elementy, které se skládají ze spodní horní desky, jsou vícero možností a vlastně určitá žebrová konstrukce. Je to celé slepené dohromady polyuretanovým lepidlem, takže vznikají takovéhle prefabrikáty, které lze přímo dovést na stavbu a smontovat. Je to teda na bázi masivního dřeva a jedná se o skutečně dřevostavby. Jak jsem říkal, lze kombinovat s jakýmikoliv systémy, nejčastěji 2x4, nebo rámová konstrukce, která se používá, zaznělo to i v těch statistikách, dále v kombinaci s CLT, křížem lepeného masivního dřeva, těžký skelet. Takže není to jenom o tom, že by bylo možné tyto stropy, tyto konstrukce v rámci tady těchto, řekněme, našich CLT panelů, ale lze to zkombinovat i s tou rámovou konstrukcí. Není to teda jenom pro dřevostavby, jsou i realizace, kdy se kombinuje vlastně se zděnou stavbou, buď jsou to jako střechy nebo jako stropní konstrukce, což můžete vidět na obrázcích. Proč tedy prefabrikace? Proč něco takového nabízíme? Říkáme, je to komplexní řešení stropu, střechy a jakým způsobem, jak to vypadá, jaké jsou argumenty. Takže jeden z těch argumentů je rychlá montáž. To bylo, opět použiju ty statistiky, jak lidé vnímají dřevostavby, takže ta rychlá montáž je to, samozřejmě záleží na druhu stavby, ale tady máme uvedené až 100 metrů za hodinu. Není to vymyšlené číslo, je to skutečný čas zrealizované stavby. Ovlivňuje to samozřejmě připravenost a další fakta, nicméně tahle výkonnost, řekněme, tahle rychlost je možná. Jak toho jsme schopni docílit? Je to o tom, že je předem připravený projekt a je to o jednoduchosti montáže. Je to tím, že tady tyhle panely jsou velkoformátové, formát až 2,5 x 12 metrů, který můžete takhle ten jeden prvek položit a mít takovouhle plochu smontovanou během chvilky. Je to o přesném opracování, zase podle schváleného projektu a samozřejmě ta příprava musí být tak, aby byl přenastavený sled montáže, aby všechno klapalo. Jak víme z praktických zkušeností vlastně našich partnerů, kam dodáváme tento systém, tak samozřejmě někdo řekne, když prší, jestli se dá montovat, nedá se montovat, co to dřevo udělá. Díky tomu, že je to přírodní masivní dřevo, tak ho to zmokne, tak je zase schopné i se vysušit. Musí se tam dávat pozor, aby se to nějak nezapařilo, nicméně ta rychlost výstavby nezaberete tím týden. Máte tam pár, řekněme, hodin, kdy smontujete ten strop a můžete ho rychle zakrýt. Díky tomu, že ten povrch je rovný, dá se snadno zakrýt jakoukoliv plachtou, aniž byste vlastně měli nějaké problémy s tím, že tam máte nějaké hranoly a tak dále a tak dále. Díky tomu, že máte rovný povrch, tak můžete dále pokračovat s dalším patrem. Pokud se používají jeřáby, tak nevznikají tam prostory jeřábu, takže lze rychle navazovat s dalším patrem, s další konstrukcí a nezdržovat se s nějakým oplášťováním na stavbě.
Není to ale jenom o rychlosti, ale jsou tam další prvky, další faktory, které do toho vstupují. Tady máme určitý jaký příklad, můžete si přečíst překlenutí až 8 metrů na jeden rozpon. Samozřejmě záleží na zatížení, jaké jsou podpory, jakým způsobem je celý projekt navržený, ale tak to vlastně jakoby jednopolný nosník lze zrealizovat. Pokud máme 12-metrové panely, tak ty jsou počítané jako dvoupolné a vícepolné nosníky. Co přidává tady tyto prvky, tak je jistě prostorová tuhost celé stavby, což vlastně třeba u rámové konstrukce nebo jakékoliv jiné docílíte díky tomu plošnému prvky stabilní konstrukce v obou osách. Je to potom už jenom o kotvících prostředcích a spojích. Ta deska jako tak, nebo ten panel jako takový je celý tuhý. Co lze provést, protože jsou to elementy, které, jak jsem říkal, je tam nějaká žebrová konstrukce, tak lze už podle projektu ve výrobě osadit izolací. Používáme v základu minerální nebo dřevovláknitou, nebo taky zvukovou, jak ji nazýváme. Takže je možnost do těch stropů vložit, používáme sušený vápencový vsyp. Je to o nějaké hmotnosti, která se přidá do toho elementu, řešíme tím akustiku, to je u těch stropních konstrukcí, samozřejmě pak je důležitá další skladba, která je nahoře na tom elementu. Ale tohle je systém, jak dokážeme efektivně řešit i akustiku, což bývá vytýkáno dřevostavbám jako takovým, že ta akustika není tak dobrá, jak ve zděných stavbách, jak v těch těžkých konstrukcí, řekněme. Dále můžete vidět, že lze provést již ve výrobě přípravu pro instalace. Je to, podotýkám teda elektroinstalace, odpady, vodu, vzduchotechniku je lépe řešit jiným způsobem, ne dovnitř těch stropů. Tak tady máme flexibilita, individuální přístup, řešíme různé projekty, tady můžete vidět i různý stupeň dokončení, volitelný stupeň prefabrikace, takže prostě jsou tam různé možnosti. Není to jenom o pravouhlých tvarech, ale dokážeme se přizpůsobovat projektu, což vidíte na těch obrázcích. Zkrátka takové tvary, takové úhly, co navrhne architekt, různé, řekněme, šílenosti pro někoho, které by se horko těžko dělaly přímo na stavbě, lze přímo vyrobit u nás a dovést to takhle na stavbu. Samozřejmostí jsou i různé detaily. Zas na druhou stranu musím říct, že v jednoduchosti je krása a nic se nemá přehánět a překombinovávat, takže to už je o tom přístupu a o těch konzultacích. Jako bonus u těchto prvků je okamžitá pohledová kvalita v interiéru, takže tady tuto konstrukci, základní konstrukci, můžete již přiznat v interiéru. Stačí v podstatě nátěr, když tam náhodou někdo něco dělá, tak se je to přírodní dřevo, drobné škrábanečky je možné přebrousit a jenom nalakovat a máte okamžitou pohledovou kvalitu v interiéru. Tady jenom poznámka, že vlastně stupeň sušení nebo vstupní řezivo je sušeno na 8%, ale tam bychom zabíhali už dále do detailů, tak kdyby vás to někoho zajímalo, detaily k tomu, tak můžete pak se stavit a zeptat. Jak to probíhá v praxi, takový ten postup? Tady máme takovou časovou osu, kdy u těch dřevostaveb je samozřejmě pravda, že rychlost výstavby je veliká, ale je o to důležitější je to předběžné plánování. Čili, jak se říká, těžko na cvičišti, lehko na bojišti, takže to, co máte připravené předem v projektu, tak potom to zúročíte na té stavbě, že nemáte problémy s různými detaily. Tady máme uvedené dodání, možnost dodání za 3 až 6 týdnů, samozřejmě záleží na projektech, velikosti a různých detailech. Časovou osu, tu si můžete tady přečíst, jak probíhá od cenové nabídky, optimalizaci, výběr výplní, tak prostě tady
takovýmhle způsobem to pokračuje a každý případ je svým způsobem individuální, ale na druhou stranu celkem jednoduchý, abyste dokázali zkombinovat vlastně vaši stavbu. Když to převedeme na dodání třeba oken nebo nějakých dalších částí, tak určitě se vlezeme i do tady tohle termínu. Tady pár ukázek z praxe, kdy se kombinovaly stavby vlastně s rámovou konstrukcí. Tady na tomto příkladě vlastně bylo použité na střešní konstrukci. Vidíte rozměry těch panelů, které jsou celkem velké a ta stavba není tím pádem dlouho odkrytá, protože tady to byla nástavba, takže potřebovali co nejrychleji zastřešit tu konstrukci, zakrýt, aby do ní samozřejmě neteklo, protože dole bylo nějaké další vybavení. Dalším příkladem, tak tady tohle je nějaký domov pro seniory, kde se zkombinovalo s jinou konstrukcí. Důvodem pro výběr byla zase i rychlost té výstavby, i nějaká statická únosnost. Takže tady, jak jsem říkal, není to jenom o tom kombinovat to s CLT panely, ale lze to i s jinými rámovými konstrukcemi, což v zahraničí se děje velmi, velmi často. Tady tenhle obrázek už jste viděli, tam byl požadavek vlastně architekta a i toho investora, že chtěli mít vlastně podkroví takhle otevřené bez jakékoliv podpory a v pohledové kvalitě. Takže takhle i zděná stavba se dá zkombinovat s těmito panely a docílit toho výsledku. Samozřejmě je potom řešení nějaké statiky a toho provedení nelze říct univerzálně, tohle použijeme na každý projekt, ale takováhle možnost toho provedení existuje. Dále, co můžu zmínit, tak že k tomu je nabízíme zaškolení, konzultace, jak co provést, jakým způsobem řešit různé detaily, takže tohle je nabídka od nás. A jenom takhle zrekapituluji, tím, že přenesete svoje starosti se stropem, tak získáte rychle výrobek, který je certifikovaný. Zde můžete vidět nějaké certifikáty, které k tomu máme. Je to na míru, dodaný včas na místo montáže. Takže tady jenom taková fotka, co nám poslal. Není to teda, že bychom dělali nějakou fotomontáž, ale z jednoho našeho zákazníka, kdy byl spokojený a takhle si přilepil štítek z elementu na hruď a ukázal, že byl spokojený a měl teda dobrou náladu. Takže otázka na závěr, jestli vyzkoušíte elementy, nevyzkoušíte, záleží na vás, ale každý projekt je pro nás výzva. Děkuji za pozornost.